Ahoj děti, podíváme se na stranu 21 na úvodní žlutý rámeček, který se zabývá mnohoúhelníky. Podíváme se na video, které nám vše postupně představí tak úvodní věta: Zní. Mnohoúhelník je část roviny, která je ohraničena uzavřenou lomenou čárou, která sama sebe neprotíná. Takže Část roviny, to znamená, že to můžeme vystřihnout. Ohraničena, uzavřenou, takže nikde mezi těmi čárami není. Žádná díra, lomenou čárou, takže všechno musí být přímé čáry, žádná vlnovka, nic ohnutého. Tak, teď si asi ty mnohouhelníky budeme představovat. A je zde další chytrá věta. Mnohouhelníky můžeme rozdělit podle toho, kolik úhlů svírají jejich strany. Takže mnoho úhelníky podle počtu úhlů. Úhelníky, počet úhlů, to dává smysl. Takže čím začneme? Trojúhelníky. Tady slyším troj, tři. Tady jsou trojúhelníky, ukázka. No a svírají tři úhly, mají tři strany a tři vrcholy. Takže tady ty strany svírají tři úhly. Jeden, dva, tři. Tři strany svírají ty tři úhly. No a má je tři vrcholy, ty tři špičky, tři body. Tak, takže tři, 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 trojúhelníky. Jak to tady bylo mnoho úhelníky, můžeme rozdělit podle toho, kolik úhlů svírají, čili ten Počet jsou tři, takže trojúhelníky. No a budeme pokračovat. Čtyřúhelníky. Tak, tady jsou příklady. No a co o nich víme? O těch čtyřúhelnících, že svírají čtyři úhly, mají čtyři strany a čtyři vrcholy. Ty čtyři strany svírají tady ty úhly čtyři a tyhle čtyři strany, čtyři vrcholy. Takže čtyři, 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 čtyř úhelníky svírají čtyři úhly. No a máme zde místo ještě na ukázku pěti úhelníky. Takže různé pěti úhelníky. No a ty svírají pět úhlů, mají pět stran a pět vrcholů. Takže pět úhlů, pět stran, no a pět vrcholů. Tak, i tak to může vypadat pětiúhelník. Takže jsme si představili trojúhelníky, čtyřúhelníky, pětiúhelníky, ale pozor, my můžeme u mnoho úhelníků pokračovat 6, 7, 8, 10, třeba až 20 úhelníky. Takže toto video bylo o mnoho úhelnících, že to je část roviny, která je ohradníčena uzavřenou lomenou čárou a rozdělujeme je podle počtu úhlů.